kvorum pro koalice, tak by byl vcelku funkční, ale já to kvorum pro koalice chápu jako jistý dost třídivý prvek, který prostě má motivovat ty strany k nějaké spolupráci, pokud jsou si ideologicky blízké a pokud prostě pro ně dává smysl, že když budou spolupracovat, tak mohou vstoupit do té sněmovny společně, a takto bych se k tomu kvoru rád stavěl. To kvorum, které jsme měli předtím, tak naopak demotivovalo od spolupráce, jak jsme si mnohokrát zažili. Působilo vlastně rozklad těch koalic ze strachu o nepřekonání kvora a nebo k nějakému účelovému obcházení, kde se zakládaly prostě jednorázové volební subjekty, které se tvářily jako jedna strana, když to de facto bylo spojení několika stran v nějakém bloku. Takže pokud ten kvorum pro ty koalice má fungovat, pokud má fungovat jako ten dostředivý projekt vytvářející podmínky pro spolupráci, tak podle mě nemůže být příliš vysoké, protože pak bychom byli tam, kde jsme byli teďka. Ještě se zmíním o té nestabilní Belgii, která má 6 parlamentů, pokud vím, takže to je prostě nesrovnatelné ten systém. A také bych chtěl možná upozornit na to, že senátní obvody, když jsme je tady posledně projednávali, tak naopak ta změna schválena nebyla v Senátu a od té doby nám tady leží další úprava volebního zákona, která má tu situaci narovnat do budoucna. Je na ní všeobecná shoda, je to snad, nevím, zhruba 10. bod na schůzi této sněmovny. Věřím, že se k němu někdy můžeme dostat, protože je to oprava, kterou podle mě potřebujeme. Jinak bude hrozit, že kvůli nerovnosti hlasů voličů v senátních volbách se potom třeba budou napadány jednotlivé senátní volby. A to bych považoval za nevhodné. Taky zde ještě zní nějaký ta úloha stran a nějaká možnost doplňování potom zvolených klubů podle těch zbytkových mandátů, podle rozhodnutí, nevím, předsednictva té strany někdy večer po volbách ve vítězném opojení nebo v něčem takovém, to nepovažuji za vhodnou cestu. Ty strany splnily svou úlohu, co se voleb týče, ve chvíli, kdy sestavili kandidátní listiny a předložili je voličům, a poté je prostě to má být výběr mezi těmi kandidáty z rukou voličů. Opravdu bych nerad zažil nějakou situaci, kdy někdo bude překroužkován a stranické vedení se rozhodne, že ho tam stejně chce, nebo nějaký podobný případ. A rád bych se ještě zmínil o jedné věci, to, že si bude moci to předsednictvo nějak sestavit nebo doplnit ten klub. Ty kluby i ze zkušenosti v této sněmovně nejsou úplně stabilní a ti poslanci se tam míchají, takže to, že si někoho dovedete na to, aby vám doplnil genderové kvóty, nemusí prostě za pár měsíců patřit, protože se vám ten klub promění nějak jinak. To se prostě děje, takže to mi přijde jako falešný argument. To je vše. Děkuji za pozornost. Doufám, že jsem příliš nezdržoval. Tak, teďka ještě s přednostním právem předseda klubu STAN, pan poslanec Farský, a stále je připravená paní poslankyně Helena Válková, prosím. Pane předsedající, vážené kolegyně, vážení kolegové, my jsme za to tak trochu odpovědní jako starostové nezávislí, proto si dovolím tady připojit i naši pozici. Ve volbách 2017 se ukázalo, že ten přepočet způsobil, že ve sněmovně zasadají vedle sebe poslanci, kde u jednoho bylo potřeba pro získání mandátu 43 tisíc hlasů, u druhého stačilo 19 tisíc. V ústavě je ale deklarován poměrný systém. Nám už to přišlo tak daleko od poměrného systému, že jsme prostě s našimi senátory dali podnět k ústavnímu soudu. Ústavní soud z mého pohledu na poslední chvíli a možná těsně po poslední chvíli rozhodl, ale rozhodl správně. Rozhodl správně z našeho pohledu v tom, že prostě ta spravedlnost jednotlivých hlasů tady byla tak zdeformována, že je potřeba zakročit. Já bych tady chtěl poděkovat lidovcům a i dalším, kteří se do toho zapojili, že oni šli tou cestou změny zákona ve sněmovně, který tady spal tady dlouhodobě, protože nebyla motivace ho projednat v tu chvíli, dokud jsme nemuseli. Teď musíme kvůli ústavnímu soudu. A za náš klub starostů a nezávislých můžu říct, že jsme rádi v tom, že ve 3 ze 4 návrhů, které různě kolují, je shoda,
je shoda ve 14 krajích, je shoda dokonce i velká v tom, jakým způsobem se budou rozdělovat další mandáty v druhém kole. A já myslím, že to je důležitý předpoklad k tomu, abychom včas tento zákon projednali. Za Starosty a nezávislé, pokud bude nosičem lidovecký návrh, budeme rádi, pokud se spojí rozprava, budeme rádi. Ale co bych chtěl požádat, a i proto ta má řeč bude tak krátká, buďme prosím v tom rychlí, protože rozhoduje to o tom, jak bude vypadat Poslanecká sněmovna po příštích volbách, a myslím, že je důležité to vědět co nejdříve i z pohledu kandidátů a sestavení finálních kandidátek. Tak děkuji vám, děkuji za předem za snad konstruktivní práci na těchto volebních zákonech. Děkuji. Tak, nyní má slovo paní poslankyně Helena Válková a připraví se pan poslanec Jan Chvojka. Děkuji, prosím, pane místopředsedo, milé kolegyně, milí kolegové. Není možné nevystoupit. To je opravdu, jak tady zaznělo od jednoho z předřečníků, jeden z nejdůležitějších zákonů, který tady probíráme. A je to současně jedno ze základních lidských práv, politické právo každého občana České republiky na to volit ve svobodných volbách v rámci a v souladu s principy právního státu. A v tom článku 18 odstavci 1 naší ústavy je naprosto jasně stanoveno, že máme volit do Poslanecké sněmovny podle zásad poměrného zastoupení. Vystupuji tedy zde v té dvojjediné roli i jako zmocněnkyně vlády pro lidská práva, která musí dodržovat ten postup, to znamená každý ze zákonů, který tady prochází, i kriticky posoudit optikou dodržování základních lidských práv a svobod a postoupit potom jako stanovisko této lidskoprávní instituce, úřadu zmocněnkyně vlády pro lidská práva, svůj názor na to, zda odpovídá nebo neodpovídá více či méně tomu, co chce, zamýšlí, je zakotveno v ústavě. A z tohoto hlediska mě dovolte několik poznámek. Když jsem četla nález Ústavního soudu, který nás, a zaznělo to tady opakovaně, tak překvapil s ohledem na své načasování, tak jsem si nemohla nevšimnout disentního stanoviska, které v jedné větě v závěru, jsou to ústavní soudci David, Fenik, Fiala a Suchánek, říká větu, kterou si myslím v tomto ohledu musíme připomenout, nebo mohli bychom si připomenout. Máme za to, že ve svém celkovém působení se nevěřuje ta současná úprava pokynům článku 18 odstavce 1 ústavy, podle něhož se volby do Poslanecké sněmovny konají na základě volebního práva podle zásad poměrného zastoupení. A teď to přijde. Jistě lze mít za to, že těmto zásadám bude lépe odpovídat volební model jiný. Mně se celých těch 20 let ten model, který byl, i když pro hnutí ANO byl výhodný, nelíbil. Takže souhlasím s tím, že jistě by mohl být volební model jiný. Takový výběr ale dle našeho názoru již není věcí rozhodování Ústavního soudu a jeho momentální plenární většiny, ale záležitosti politické úvahy demokratického zákonodárce. A to jsme nyní my, a proto je na místě se k těmto věcem vyjádřit a otevřít více variant. Když jsem si ten nález přečetla, říkala jsem si, tak teď by byl ten správný okamžik, a myslím, že jsem to i spontánně řekla poprvé do médií, zřídit, respektive příští a další všechny volby vést v rámci jednoho volebního kraje České republiky. Ta reakce nikoliv na to, co jsem řekla, protože myslím, že nás to řeklo více, a nejenom členů hnutí ANO, tady SPD, že původně i oni zvažovali jeden volební kraj. Ta reakce na to však byla taková, že již na tom prvním jednání, o kterém asi zřejmě bude podrobněji hovořit předsedkyně stále komise pro ústavu, a ona se
těžko bude sama chválit, takže já ji na tomto místě chci pochválit, protože okamžitě nás svolala. Odpracovali jsme kus práce ještě dříve, než se to dostalo do té úplně nejpolitičtější roviny šéfů politických stran. Měli již k dispozici naše expertní, ne stanoviska, ale vyjádření. Tak tam již bylo zřejmé, že konsenzus, zejména ze strany Senátu, protože ta jednání probíhala i na půdě Senátu samozřejmě, asi budeme hledat velmi obtížně k jednomu volebnímu kraji. Takže berte prosím, že i naše stanovisko, a které bylo vyjádřeno i třeba v tom hlasování o dnešní mimořádné schůzi, o tom, co dnes projednáváme, je dáno jednoznačným přesvědčením o tom, že nesmíme naší zemi uvrhnout do ústavního chaosu, což by se lehce mohlo stát, pokud bychom trvali jako nejsilnější politická strana na tom, že to bude za každých okolností jenom jeden volební kraj a výsledek by zřejmě se dostavil nejen že by v tom, že by to nebylo schválené, ale došlo by k tomu osudovému zdržení, které by mohlo vést k ohrožení konání voleb. To nikdo nechce. A současně na tomto místě mě dovolte zdůraznit, protože jsem i v médiích slyšela, že snad padaly takové návrhy třeba z mé strany, že v nejhorším případě bychom museli přijmout zákon, který by byl jenom pro tyto volby. Samozřejmě, lépe nežli ústavní chaos přijmout zákon, který by platil jenom pro tyto volby. Ale bylo by to současně politické fiasko naší společné snahy a proto samozřejmě nejsem pro takovouhle variantu a myslím si, že dnešním dnem jsme vykročili na tu bezpečnou cestu, která vede ke konsenzu. Takže já jsem slíbila i svým kolegům, že své vystoupení zkrátím, nicméně chtěla jsem zde zdůraznit ten aspekt lidskoprávní, to, že jednáme... Tak já vás požádám o klid v jednacím sále, protože paní poslankyně nemůže v klidu hovořit. Já už se chýlím ke konci, že jednáme o zákonu, který současně i stělesňuje uplatnění základního lidského práva v oblasti politických práv, právo na svobodnou volbu, která by měla být spravedlivá, i pokud jde o její způsob. A tady si dovolím říci, že zřejmě opravdu nejspravedlivější, když jsem si dávala ty různé varianty vedle sebe z tohoto hlediska, by byl opravdu jeden volební kraj, protože tam by odpadly všechny ty problémy, když odmyslím samozřejmě případné čachrování politických stran, jak tady o tom bylo řečeno v rámci nějakých povolebních vítězství, kde by se taky na některý kraj nemuselo dostat, ale nechci předvídat to, co nikdo z nás by jistě nechtěl a mělo by to být politicky nepřípustné. Takže z tohoto hlediska ústavně konformního by určitě ten jeden volební kraj přicházel v úvahu právě proto, že odpovídá nejspravedlivějšímu rozdělení. Tak, jak to má na mysli článek 18 odstavec 2, odstavec 1 naší ústavy. A pokud jde o matematické modely přepočtu hlasů na mandáty do krajů, o nich se musíme ještě poradit, debatovat. Myslím si, že ústavně právní výbor se k tomu kompetentně vyjádří. Politické rozhodnutí potom bude samozřejmě na někom jiném. A pokud jde o načítací klauzule, tak tady jsem zaznamenala i v rámci všech debat, které se vedly, že všechny politické strany jsou ochotné zde jít na kompromis, čili v tom žádný velký problém nevidím. Jenom poprosím v závěru, abychom ještě vstupovali do toho projednání, které nás čeká v úterý odpoledne, s otevřenou hlavou, myslí a probrali všechny varianty, pak se rozhodli a pak ušli společně k tomu cíli, to znamená mít tady nejpozději do konce května tohoto roku volební zákon, který jaksi přetrvá to nejen toto volební období, ale dalších třeba 20 volebních období. Je to neskromné přání, ale jedině neskromná přání vedou k těm vytouženým cílům, aspoň si stále myslím. Děkuji. Tak, nyní přečtu omluvu.
Ministr životního prostředí Richard Brabec se omlouvá dnes 4.3. a z pracovních důvodů. Takže nyní vystoupí pan poslanec Jan Chvojka, toho nevidím, takže vystoupí pan poslanec Patrik Nacher. A připraví se paní poslankyně Kateřina Valachová. Tak prosím. Takže, vážený pane ministře, pane předsedající, dámy a pánové, já ještě než začnu, tak bych tady chtěl zdůraznit jednu věc. A že tady se opakuje takový nešvar, že tady někdy vystoupí poslanci s přednostním právem a v případě, že to jako spěchá, tak všichni ty ostatní poslanci to má jako hrozně zkrátit. Jo, a to se tady opakuje už po několikátý. A ty si řeknou svoje a ostatní jsme tady jenom na to, aby jsme nějak jako hlasovali. Já s tímhletím přístupem tedy zásadně nesouhlasím. Chci k tomu si říct svoje, nějaký svůj úhel pohledu, protože jsem jeden asi z mála pamětníků tady, byť v jiné roli. Určitě to nechci obstruovat a zdržovat, takže klidně se pojďme domluvit, že tady budeme do té doby, dokud to neprojednáme, což může být třeba 13.30, 13.45, maximálně 14.30, kdy jsou interpelace. Jo? Ale aby tady za mnou chodili poslanci a říkali, to takto zkrať, přičemž tady včera byly 4-hodinové debaty u jiných zákonů a tam to nevadilo, tak to já fakt považuji tohleto, když se to dělá opakovaně, tak tohleto považuji za hrubě nefér. Tak se pojďme domluvit, poprosím pana předsedající, aby postupně svolával ty poslance, aby jsme si řekli, že tady budeme do té doby, dokud to neprojednáme, určitě vydržíme bez toho oběda, je to důležitá norma, aby tady nebyl stín podezření, že to, že člověk místo 5 minut mluví 10, tak to chce nějakým způsobem obstruovat. Já už nevím, jak to mám tady explicitně sdělit. Tak to je poznámka. Prosím vás, pane poslanče, já mám informaci, že je tady dohoda, tak jsem to chtěl přeprověřit před 13. hodinou, ale můžu teď, že to dojedeme. Že to dojedeme a až ve 14.30 jsou interpelace, tak že pojedeme dál po 13. hodině. Tak prosím. Takže děkuji, takže to je odpověď na to, takže já to nebudu uměle prodlužovat, ale nechtějte po mně, abych to zase uměle zkracoval. Já si tady dovolím takový kontext toho celého, co my tady projednáváme, a to ze dvou úhlů pohledu, které tady opakovaně zaznívají. První, co bychom my tady měli projednat, co nám Senát vrátil, respektive co nezrušil, nebo co zrušil. A druhá, je ten permanentní, ta mantra, ten přepočet voličů na mandát pro hnutí ANO v roce 2017. To se tady točí neustále dokola. A proto mi dovolte historický kontext, abych odpověděl na obojí. Protože si myslím, že to je zásadní. Ta historická odbočka je důležitá, protože ten volební zákon tady vznikl v roce 2000. A určité jeho části byly namířeny proti určitým subjektům, tehdy čtyřkoalice. Jejich členem byly i KDU, ČSL, teda mimochodem. Což mimochodem je patrné z toho propočtu pro ty koalice, když se podíváte, pro ten vstup. Ten končí přesně tím čtyřnásobkem, 5, 10, 15, 20. Pěti koalice, šesti koalice už tehdy nikoho nezajímaly. I přesto, a byla podaná ústavní stížnost, já jsem tehdy tady byl v pozici tiskového mluvčího, takže nikoli v pozici politika, ale řekněme úředníka, když to takhle řeknu, ale byl jsem tady u toho, tak mám tu paměť historickou. A tehdy ústavní soud řekl, že to sice působí účelově, ale že to není protiústavní. Tohle to tam ponechal. Já jako člověk, který ctí, nemusí souhlasit, ale ctí rozhodnutí soudu, tak to vnímám tak, že to už je navždycky. To přece není možné rozhodnout o stejné věci po druhé. Proto si člověk může i politik jako dovolit tomu nějaký komentář, protože to prostě jednou takhle bylo, já jsem s tím bytostně nesouhlasil, protože to skutečně bylo účelové. Ta kauzalita byla, nejdřív vznikla koalice, pak vznikl volební zákon, zatímco ten dnešní stav je, existuje volební zákon a všechny strany se na to mohou 20 let permanentně přizpůsobovat. Takže to je úplně opačně. Tehdy ústavní soud vstříc nevyšel. Zrušil, připomínám, 35 volebních obvodů.
tenkrát v tom návrhu bylo 35 volebních obvodů, ten zrušil a to by fakticky skutečně znamenalo, že v Poslanecké sněmovně se volí většinovým systémem, nikoli v poměrně. To zrušil. To znamená, že jakoby logicky za mě by měl zrušit tedy všechny ty prvky většinové a on zrušil jenom těch 35. Stejně tak nezrušil Donta, který byl před ústavním soudem mimo jiné i o 6 let později, kdy si vzpomínám, že ze strany Zelených, která získala 9,5% v Libereckém kraji, tak se sem nedostal žádný poslanec. Takže tam ten Dont se explicitně řešil, ústavní soud ho nezrušil. To znamená, podle toho propočtu se jede posledních 20 let. A najednou ve stejné věci se rozhodlo jinak. Proč je to důležité? Protože bohužel se právě z tohohle z toho děje ta politika. My tady podle tohoto volebního systému jedeme 5 voleb do Poslanecké sněmovny. 2002, 2006, 2010, 2013, 2017. A teď se dostávám k té jedné věci. Ale ten propočet, že hnutí ANO má 78 poslanců, měl by mít 63, tak kolegové, proč to tedy neděláte zpětně u každých těch voleb? Když podle těch voleb jedeme poslední 20 let a ve vládě za poslední 20 let byly ODS, ČSSD, TOP 09, KDU-ČSL, strana Zelených. A všechny tam byly i díky tomu, že ta velká strana měla nějaký tenhle ten bonus pro počtu. A já mám z toho pocit, nezlobte se na mě, že dokud jakoby vyhrávali ty správní, tak tyhle ty propočty a stížnosti nebyly. Tak to prostě řekněte férově. Po roce 2002, kdo měl ten největší propočet? Po roce 2006, po roce 2010, po roce 2013. A ne, že to vemu jenom 2017 a řeknu, ano, získalo 29%, ale přepočet na poslance má 39%, to je přece nespravedlivé. Ano, je to nespravedlivé, já už jsem to říkal v roce 2000. Ale tak buďte féroví a řekněte tu nespravedlnost historicky po každých těch volbách. Protože takhle to skutečně působí tak, že teďka vyhráli ty špatný, tak je potrestáme a změníme volební systém. 20 let to ústavnímu soudu nevadilo, najednou ano. Tolik tedy jedna odbočka na to stále opakující se tu tezi, která je věcně pravdivá, ale politicky neférová. To se na mě nezlobte. Co z toho vyplývá dál, a to je potom na politickou debatu, že vlastně fakticky tímhle způsobem jsou poslanci jakoby nad lidi, nebo obecně zákonodárci, poslanci, senátoři, protože se mohou k ústavnímu soudu na rozdíl od obyčejných občanů obracet opakovaně dvakrát ve stejné věci, což občan nemůže. Ten, když prostě tohle to vyčerpá tu možnost ústavní stížnosti, odvolání k ústavnímu soudu, tak už ta věc na dobro končí. A my jsme tady právě v téhleté situaci. A teďka ta druhá věc, kterou já jsem na začátku nadnesl, že tady je ta druhá mantra, pojďme řešit jenom to, co se na ústavní soud nezrušil. No a to si myslím, že taky není dobrý přístup, protože ústavní soud není třetí komorou. Není. To není tak, že ústavní soud zruší dva paragrafy a my budeme dělat jenom ty dva paragrafy. Ne. To není jako, že nám sem Senát vrátí a my to buď vememe nebo ne a hlasujeme tady buď prostou většinou nebo 101, jak to známe. On nám to vrátí a my se na to pojďme podívat teda globálně. Jestli skutečně máte tu péči a vadilo vám to a vadí, tak to pojďme teda vzít jako z gruntu a ne říct, tady jsou jenom ty dva paragrafy, takže vlastně de facto ten ústavní soud je z tohoto úhlu pohledu třetí komorou, protože my nic jiného dělat nemáme. A to, že tady na to je méně času, tak za to také my nemůžeme. Já jsem si přečetl, že pan zpravodaj ústavního soudu byl schopen ty dva paragrafy napsat za 48 minut. To považuji za jako neuvěřitelné stanovisko, myslím zpravodaj ústavního soudu, za 48 minut, ale zároveň to tam leží 3,5 roku. A my teďka v době koronavirové, kde tady máme mimořádné schůze v době o koronaviru, tady teďka najednou budeme narychlo řešit to, co rozhodování o té věci trvalo 3,5 roku. No a teďka jako v půdu sebezáchovy řekneme, tak tam dáme jenom ty dva paragrafy.
Tenhle ten přístup se mi, nezlobte se na mě, kolegové, nelíbí. A proto já konzistentně s tím, i co jsem říkal tehdy, co říkám teď, jestli to skutečně myslíme vážně, tak pojďme to vyústit v jeden volební obvod. To je úplně srozumitelné, jasné, transparentní. Je to přesný opak toho, jak se volí do Senátu, kde volí se na těch 81 místech, senátních obvodech. Přesně to bude vyvažovat. Už jenom to, jak to tady kolega, můj ctěný Marek Výborný, vysvětloval ten systém toho propočtu a přepočtu, tak je přece složitý, kdy tomu ty lidi nerozumí. Tady bude zbytek, tady přidáme, tady to dáme na celostátní úroveň, pak to zase rozdělíme. Přece z podstaty věci víte, kdo umí trochu matematiku, tak ten Dontův dělitel byl jenom jedna věc, ale to, že tady máme obvod středočeský, který má 26 poslanců a karlovarský, který má 5, tak z definice věci tam vždycky bude v těch malých krajích většinový prvek. To je přece jasné, jak to chcete tady namalovat. 6 subjektů dostane po 10%, tak ten 6. se tam z Karlových Varů nedostane. A pokud dostane, tak se zase musí vzít mandát někde jinde a vznikne nespravedlnost někde jinde. To znamená, že za mě tady se říkalo termíny rovnost hlasů, spravedlnost, transparentnost. No tak pokud to skutečně takhle myslíme a nemá z toho být nějaké volební inženýrství, tak pojďme prostě do toho jednoho volebního obvodu. Tam rovnost hlasů je jasná, je to předem spočítatelné a ty zbytky, které by se rozdělovaly, jsou jenom ty subjekty, které neprojdou přes 5%. A je to úplně jasné. Je tam ta spravedlnost a je tam ta transparentnost, že se to může každý skutečně spočítat. A ne to jet jakoby formou, teď se nám jeden volební obvod nehodí a možná by se nám mohl třeba hodit po příští volbách, kdy budeme mít třeba jiného lídra a podobně. Jo? Tak skutečně, jestli to myslíme tímhle tím způsobem vážně a upřímně, tak to pojďme udělat to, co se mělo udělat už v roce 2000-2001. Tak, tolik tedy k tomu jednomu volebnímu obvodu a já když tak nějaké větší detaily potom bych řekl v druhém čtení. Děkuji za vaši pozornost, za trpělivost a věřím, že to prostě my to tady dojedeme, budeme tady, dokud to neprojednáme. Děkuji. Tak, nyní mám tady 3 faktické poznámky. Takže zaprvé paní poslankyně Alena Gajdůšková, připraví se paní poslankyně Jana Mračková. Tak prosím, vaše 2 minuty. Děkuji za slovo, vážený pane předsedající, kolegyně a kolegové. Určitě se nechci motat do ústavní debaty, ale já jsem byla v horní komoře parlamentu, jsem v této dolní komoře a můžu se tady považovat téměř za doajenku parlamentu. Říkám téměř, naštěstí. Ano, ale já jsem řekla doajenku, ne doajena. A proto musím učinit tuto poznámku. Víte, v čem je to největší kouzlo demokracie? Jsem hluboce přesvědčena a moje zkušenost praví, že největší kouzlo demokracie je v tom, že každá účelovost se dřív nebo později obrátí proti svému strůjci. Patrik Nacher tady jmenoval střídání vlád od prava doleva, od leva doprava. Já to říkám proto, abychom to skutečně měli na mysli. A jestli v této chvíli měníme volební zákon, abychom se opřeli o to, co nám říkají odborníci, komise pro ústavu, ústavní právníci a nepočítali. Prostě abychom se snažili, aby to bylo co nejspravedlivější vůči voličům, vůči občanům, co nejlepší pro demokracii v této zemi. Děkuji. Tak, další faktická poznámka paní poslankyně Jana Mračková a připraví se pan poslanec Vojtěch Munzar. Prosím. Tak, já děkuji za slovo, pane předsedající, vážené poslankyně, poslanci, já bych se také ráda vyjádřila k tomuto návrhu volebního zákona. Ráda bych se vyjádřila především s faktickou poznámkou, že určitě jste všichni sledovali tiskovou konferenci, kterou provázel pan Rychetský a především pan Filip, kde právě zaznělo,
že to je protiústavní a špatné z několika důvodů. A ten jeden důvod podle mého názoru v tuto chvíli a v tom návrhu zákona, to, že byly popřípadě v uvozovkách handicapováni menší strany, protože když se přepočetl tedy mandát, tak některé ty strany musely získat daleko více voličů. Ale na té tiskové konferenci stále více zaznívalo, proč Karlovarský kraj, proč v Karlovarském kraji, pokud některý kandidát získá 10-11% hlasů, nezíská mandát. Proč v Karlovarském kraji by měla být váha z hlediska toho voliče daleko menší než v tom jiném kraji. A podle mého názoru, tak jak v tuto chvíli vidím všechny ty návrhy, tak pokud nebude nastaven jeden volební obvod, tak se to nikdy nenapraví. Nikdy se to nenapraví. A jsem přesvědčena o tom, že pokud budete mít jakékoliv mechanismy a budou ty zbytkové hlasy, tak nikdy dopadne to vždycky na ty malé kraje. Takže abychom narovnali to druhé, to, co se tam neustále skloňovalo a to, co se tam říkalo z ústavního soudce Jana Filipa, tak lze napravit jedině tím, že bude jeden volební obvod. Děkuji vám za pozornost. Tak, jako poslední faktická poznámka mám tady zatím přihlášeného pana poslance Vojtěcha Munzara a připraví se paní poslankyně Kateřina Valachová. Děkuji za slovo, pane předsedající. Dobrý den, dámy a pánové. Já chci zareagovat faktickou poznámkou na kolegu Patrika Nachera, který tady svým specifickým způsobem obhajoval vznik jednoho volebního obvodu. Já chci na to říct svůj pohled, já nejsem znalec ústavního práva, ale beru to z jiného úhlu pohledu. Každý z nás zastupuje nějaký region, kde známe prostředí, známe problémy těch lidí, známe to, co se to řeší. To, co se řeší v Praze, tak se na to jinak dívají lidé u nás ve středních Čechách, jinak se na to dívali lidé v Moravskoslezském kraji. Pokud bude ten názor převažovat, že má vzniknout jeden volební kraj, není zajištěno, že každý kraj bude mít svého zástupce. A je to cesta, jak by se oddělili, jak by jsme se my oddělili v této poslanecké sněmovně ještě dále od života našich občanů, našich krají. Regionalita poslanců je totiž nezastupitelná, protože skutečně my tady nerozhodujeme jenom podle nějakých ideových hledisek, ale i podle našich zkušeností, podle toho, co známe, co lidé trápí v těch našich městech, našich krajích. A prosazování jednoho volebního obvodu jde přímo proti tomu, aby my jsme byli svázáni s našimi lidmi a aby jsme mohli dýchat pro ten svůj region. Děkuju. Tak, vystoupení pana poslance Munzara strhlo tři faktické poznámky, takže paní poslankyně Valachová bude muset počkat. Takže v pořadí místopředseda sněmovny Vojtěch Pikal, pak pan poslanec Marek Výborný a pan poslanec Patrik Nacher. Tak pan místopředseda má slovo, 2 minuty, prosím. Děkuji za slovo, nestrhnul mě můj předřečník, ale předchozí předřečnice paní poslankyně Vildumecová Mráčková, protože já musím reagovat na ten argument Karlovarským krajem. Pokud je nějaký kraj 3x menší než jiný kraj, tak my ve volbách nesoutěžíme o procenta, soutěžíme o hlasy. Pokud tam někdo dostane 3x méně hlasů, než dostane v jiném kraji, tak tam logicky dostane 3x méně mandátů, než mu přísluší v tom jiném kraji. To mi přijde zjevné. Děkuji. Tak, nyní pan poslanec Marek Výborný, připraví se Patrik Nacher, prosím. Děkuji za slovo. Já jsem chtěl reagovat taky na vaším prostřednictvím paní kolegyni Vildumecovou Mračkovou. V jedné věci i kolega Nacher má pravdu. Skutečně absolutně nejspravedlivější je jednoobvodový volební systém. Nicméně, z mého pohledu, a tady já nesouhlasím ani s kolegou Nacherem, ani s kolegyní Mračkovou Vildumecovou, a už to tady říkal, myslím, předřečník, ta obrovská cennost toho, že ten poslanec je spojen s tím svým regionem, s těmi svými voliči, s problémy toho regionu, které jsou velmi specifické a jsou jiné v Karlových Varech, jiné v Pardubickém kraji, tak to je něco, co bychom podle mého názoru měli také respektovat a nehodit za hlavu. Ale hlavně, paní kolegyně, prostřednictvím pana předsedajícího, neplatí to, že když budete mít jeden obvod, takže budete mít poslance z Karlových Varů. Co to znamená? Znamená to, že o tom, kdo bude poslancem, bude rozhodovat předseda té strany nebo nějaký orgán,
který sestaví tu kandidátku a kde máte tu jistotu, že kandidát z Karlových Varů bude na volitelném místě. Nemáte ji vůbec žádnou. Čili není pravdou to, že když bude jeden obvod, tak budou reprezentativně zastoupeny všechny kraje. Prostě takhle to neplatí a já myslím, že bychom skutečně tu debatu o počtech krajů měli ukončit v zásadě, protože byla i shoda na nějakých těch debatách i s ústavním právníky. Když tady někdo volal po tom, že máme, myslím, že to říkal pan předseda Vondráček, debatovat s odborníky, ústavními právníky, politology, myslím, že tam panovala shoda, že není rozumné v tuto chvíli tento problém a tuto téma otevírat. Děkuji. Tak, nyní vystoupí pan poslanec Patrik Nacher. Stále jsme ve faktických poznámkách, prosím. Tak děkuji. No já musím reagovat na kolegu Vojtěcha Munzara. Já rozumím tomu regionálnímu zastoupení, také jako pražský poslanec tady často narážím s různými návrhy kolem taxikářů, Airbnb a tak dále, takže já to jako vnímám velmi citlivě. Nicméně si myslím, že u té jedné kandidátky to problém není. Tam se ta odpovědnost přenáší na ten politický subjekt a jenom politický subjekt sebevražedný by tam dal jenom lidi z centra, nebyli by tam zastoupeni lidi z jednotlivých krajů. Notabene, už dneska přece to tak funguje, tak pojďme si to říct, jak to funguje. Že když je někdo významný, celostátně známý, ale přitom je z Prahy, no tak je lídrem někde v nějakém kraji, protože ho tam ten subjekt vyšle. To tak je, to znamená, jaké pak je to zastoupení. Mimochodem to se děje dokonce i v Senátu, kde kandidujou celostátně významné figury, ne tam, kde třeba celý život bydlí. Já tady nebudu jmenovat, ale určitě to víte. To znamená, toto není pravda. Tohleto není pravda. Není to pravda. A když už jsme tady u toho, tak právě, bohužel, to regionální zastoupení třeba z hlediska nás pražských poslanců, teďka koukám i na svoji kolegyni Helenu Válkovou, tak často my tady dostáváme od toho zbytku jako hodně nařezáno, že tady řešíme věc, která se týká jenom Prahy, teda když už jsme u toho. Ale ona se jinak, než třeba změnou zákona, řešit nedá. Jo? Takže ta odpověď, že jeden volební obvod by znamenal jako přerušení styku s těmi regiony, není pravda. Je to o odpovědnosti toho politického subjektu, aby tam sestavil to rovnoměrně. Já nevím, prvních 14, druhých 14, 15 až 28 a tak dále. A je to na odpovědnosti těch politických subjektů. To se jako na mě nezlobte. Tak, nyní poslední faktická poznámka paní poslankyně Jana Mračková. Prosím. Děkuji za slovo, pane předsedající. Já musím určitě reagovat na pana místopředsedu, pana Pikala, protože nechci říct, že tady říká věci, kterým asi s největší pravděpodobností vůbec nerozumí, protože on tady říká, že Karlovarský kraj má daleko méně voličů, ale přece ten voličský hlas má být spravedlivý a má být pro každého stejný v každém kraji. A přece není možné, aby v Karlovarském kraji někdo získal 11% hlasu a neměl mandát a v jiném kraji stačilo 4,5% a mandát měl. Ten voličský hlas musí mít stejnou váhu. A to je to, na co poukazoval pan ústavní soudce právě Jan Filip. Byť nechali zachování těch 14 krajů. Ale pokud chceme, aby to bylo spravedlivé, a to, co tady zaznělo z úst pana Marka Výborného, z hlediska toho, že Karlovarský kraj má dneska 5 poslanců. Ano, on může mít méně poslanců, pokud by byl jeden volební obvod, ale on jich také může mít více. Je to o tom, jakým způsobem si sestaví ty politické strany a hnutí své kandidátky. A také určitě všichni víme, že každý, kdo jde volit, může dát preferenční hlas. A řekněme si na rovinu, že mnoho lidem vadí, že pokud je předsedou strany nebo někdo lídr, tak proč on chce třeba zrovna jeho volit v tom jeho kraji? A vůbec je pro něj nepochopitelné, proč tedy není na vrchu té kandidátky. Takže podle mého názoru a podle toho, jestli chcete, aby to všechno bylo tak, jak ústavní soud řekl, aby se to narovnalo, tak opravdu nejspravedlivější a aby byla rovnost toho voličského hlasu ve všech krajích, tak je jediná cesta a to je jeden volební obvod. Děkuju. Tak, mám tady další dvě faktické poznámky, takže jako první vystoupí pan poslanec Vojtěch Munzár a připraví se pan poslanec Lukáš Černohorský. Tak prosím, 2 minuty. Já už naposled potom nebudu reagovat, abych to neprodlužoval, nicméně
to, co říkal pan kolega Nacher vaším prostřednictvím, no, nechat odpovědnost na politických subjektech. Já si skutečně myslím, že by to znamenalo další oddálení nás poslanců od problematiky jednotlivých lidí a nechat odpovědnost na politických subjektech je oddálení ze zodpovědnosti voličů na stranické sekretariáty. Já chápu, že jsou tady strany, které jsou řízeny direktivně ze zhora, ale jsou tady také strany, které mají tradici a kandidátky se tvoří ze spoda. Možná v tom je ten zásadní rozdíl. Děkuju. Tak, nyní vystoupí pan poslanec Lukáš Černohorský na faktickou poznámku a připraví se paní poslankyně Kateřina Valachová. Tak prosím. Děkuji za slovo. Prostřednictvím pana předsedajícího k paní exhejtmance. Pan místopředseda totiž říkal, že počet hlasů nebo počet lidí v Karlovarském kraji není stejný jako v Moravskoslezském. Proto třeba když získáte 300 tisíc, 200 nebo tolik hlasů, kolik má Ostrava, to je prakticky Karlovarský kraj. Proto, když vy volíte v rámci Moravskoslezského kraje, tak 10% hlasů v Moravskoslezském kraji je výrazně víc voličů než v Karlovarském kraji. V tuto chvíli ten spor, který byl, nebo na základě kterého rozhodoval ústavní soud, bylo, že STAN potřeboval dvakrát tolik více hlasů na stejný počet mandátů. A ten výsledek by měl být, že jeden poslanec je zvolen stejným počtem hlasů. Takže v tu chvíli samozřejmě Moravskoslezský kraj tím, že je výrazně větší, tak bude mít ve výsledku víc poslanců než například Karlovarský. Pokud se však nebo voliči v Moravskoslezském kraji vykašlou na ty volby a Karlovarský kraj bude volit celý, tak potom samozřejmě máte šanci získat víc těch poslanců. Děkuji. Tak, nyní dvě faktické poznámky, takže jako první pan poslanec Patrik Nacher a připraví se místopředseda sněmovny Vojtěch Pikal. Tak, dámy a pánové, já musím reagovat na to, co řekl kolega Vojtěch Munzár, abych to od něj nečekal. To je přesně to politikaření. Jo? Jsou tady lepší strany, které tvoří kandidátku ze spoda, a pak jsou ty horší, které to tvoří ze zhora. To tady prostě zaznělo. Já jsem měl asi 10-minutový projev a tam jsem nějaké takovéto dělení na lepší, ale horší strany a ty lepší, co vyhrávali do roku 2013, tak ten propočet a přepočet nevadil, teďka to najednou vadí. A to je přesně o tom, o čem já jsem mluvil. Prostě ten můj kolega Vojta Munzar, prostřednictvím pana předsedajícího, si do toho přímo sám naběhl. Tohle to není relevantní argument proti jednomu obvodu. Opravdu ne. Pokud chcete narovnat tu nespravedlnost, o které mluví tady moje kolegyně, tak mi prostě odpovězte na tu otázku, kterou jsem já měl v tom původním projevu. Když v Karlových Varech bude teoreticky 6 subjektů, které budou po 10%, jak dosáhnete té spravedlnosti, aby i ten 6. tam měl mandát, když je tam jenom 5 mandátů? Nedosáhnete ho, anebo to musíte vzít od někud. Jinud z jiného kraje a tím poškodíte jiný kraj. Jinými slovy, prostě matematicky není možné při obvodu, který má 5 mandátů, 8 mandátů, jako má Liberecký, Pardubický kraj, není možné dosáhnout toho záměru poměrného systému. To prostě můžete tady takhle zkoušet zleva, zprava, to prostě jakoby možné není. Není. Tak si to prostě řekněme, pravděpodobně vyhraje 14 krajů, ale prostě férové to není. Nebude tam ten poměrný systém, jak po něm volá ústavní soud, jak se tady volá 20 let. Zas to bude, tady ubereme, tady přibereme. Tečka. Tak, nyní na faktickou oznámku místopředseda sněmovny Vojtěch Pikal a připraví se na faktickou paní poslankyně Jana Mračková, prosím. Děkuji, já jsem si uspořádal myšlenky, zkusím trošku jednodušeji. Karlovarský kraj, když tam někdo udělá 10%, tak to představuje zhruba žádná celá 2% celkového počtu voličů. Počtu jednoho mandátu by mělo odpovídat alespoň žádná celá 5% voličů, protože máme 200. Křesel ve sněmovně, takže 0,5% je jeden mandát. To znamená, 10% neodpovídá ani polovině mandátu. Proto, když někdo v Karlovarském kraji získá 10%, tak to prostě nepředstavuje celý mandát. Ten nárok tam není automatický. Snad jsem byl srozumitelný. Děkuji. Tak, paní poslankyně Jana Mračková, poslední faktická zatím. Tak prosím.
Děkuju, pane předsedající. Já určitě budu reagovat na pana místopředsedu Pikala. Určitě ví, že tady máme zákon, který určuje, že máme 13 územně samosprávných celků plus hlavní město Praha, které je obec v postavení kraje. Takže pokud byste toto chtěl změnit, já nechápu. Pokud tento zákon máme platný a účinný a máme tady 13 krajů plus hlavní město Praha, tak proč by měl mít občan v Karlovarském kraji a jeho hlas jinou váhu než v jiném kraji? Znovu opakuji, jestliže voliči v Karlovarském kraji, a jsou takto kraje nastavené, a získá některý kandidát 10, 11 i 12 % hlasů, tak v tu chvíli nezískává mandát poslance. A to bylo to, na co poukazoval ten ústavní soudce. Jasně řekl, že proč by hlas v Karlovarském kraji toho voliče měl mít menší váhu než prostě v jiném kraji. A to, co tady říkal druhý kolega poslanec z České pirátské strany, tak on poukazoval na ten první problém. Ten první problém z hlediska toho, že pokud se získal mandát, tak se na to potřebovalo, ty menší strany musely mít více hlasů voličů. Ale řekněme si na rovinu, i když teď v tuhle chvíli se to nastaví a půjdeme do toho druhého skrutínia a dojde k tomu, že zase zbydou nějaké hlasy, tak vždycky ty malé kraje se na ně nedostane. Prostě nedostane se na ty malé kraje, protože vždycky ty větší kraje budou mít více těch zbytkových hlasů. Možná se vám to nějakým mechanismem podaří nastavit. Já znovu říkám, že nejspravedlivější metoda by byl jeden volební kraj. Děkuju. Tak, nyní vystoupí v obecné rozpravě paní poslankyně Kateřina Valachová a připraví se pan poslanec Marek Benda. Tak, prosím, máte slovo. Vážený pane předsedající, kolegové, kolegyně, já jenom velice stručně chci informovat sněmovnu jako předsedkyně stále Komise pro ústavu o její dosavadní činnosti v oblasti volebních pravidel po zrušení části volebního zákona ústavním soudem. Velice stručně, stálá komise se sešla opravdu velmi záhy po vynesení nálezu ústavního soudu. Poslanci a poslankyně v této stálé komisi pro ústavu se dlouhodobě zabývají ústavními pravidly a na základě jejich jednání, řekněme tady expertů politických stran, došlo velice záhy ke shodě v doporučení, odbornému doporučení. Po nálezu ústavního soudu v době zrušení části volebních pravidel ve volebním roce, navíc už v běžící volební kampani s ohledem na předchozí kroky pana prezidenta republiky, se experti stran na půdě stále komise pro ústavu shodli na tom, abychom postupovali minimalisticky z hlediska doplnění pravidel. Dále se shodli na tom, abychom s ohledem tady na tuto situaci zachovali počet stávajících krajů. A dále se shodli na tom, abychom právě s ohledem na zohlednění těch většinových prvků pro to, aby nevznikaly paty v případě volebních výsledků a ustavování vlád, tak abychom pracovali jednak s celostátním výpočtem získání procenta množství mandátů a v druhém kroku postupovali na rozdělení směrem ke krajům. Poslední záležitost, kterou jsme diskutovali, byla otázka uzavírací klauzule pro koalice. Tam většina politických stran doporučovala se vrátit zhruba k těm poměrům, které existovaly před nyní tady zrušenou úpravou ústavním soudem, a to jsou tedy klauzule 7, 9, 11. Dá se říct, že měl podporu také odborný názor, abychom hranici těchto klauzulí uzavřeli na 10%. Tolik stručně z jednání stále komise pro ústavu. My jsme samozřejmě s kolegy a kolegyněmi, protože jsme komise, kterou jste si za tímto účelem zřídili jako poslanecká sněmovna, připraveni zasednout a projednat i tento návrh zákona volebních pravidel, který právě projednáváme. Jako předsedkyně to budu navrhovat přikázání stále komise pro ústavu. Děkuji za pozornost. Nyní vystoupí pan poslanec Marek Benda a připraví se pan poslanec Stanislav Grospič. Tak prosím, máte slovo. Vážený pane místopředsedo, vážený pane navrhovateli, vážené dámy, vážení pánové, já jsem se přihlásil v 11.05, byl jsem druhý přihlášený do rozpravy, je 12.57.
Konstatuji jenom stručně, a byl jsem jeden z těch, kteří pro ten zákon před těma 20 lety hlasovali. Nesouhlasím s oběma částmi výroku Ústavního soudu. Sleduji rozpravu, která probíhá v této sněmovně naprosto napříč a připravím návrh, který bude odpovídat oběma těmto mým prohlášením a doufám, že za 14 dní projde. Děkuji za pozornost. Tak, nyní vystoupí pan poslanec Stanislav Grospič. A připraví se pan poslanec Jan Jakob. Tak prosím, máte slovo. Děkuju, pane místopředsedo, vážení členové vlády, vážené kolegyně a kolegové. S zájmem sleduju diskuzi, která se tady rozhořela na základě rozhodnutí Ústavního soudu o volebním zákonu do poslanecké sněmovny a o tom, co bude vlastně s tímto nálezem Ústavního soudu dále a jak se poslanecká sněmovna a poslanecká sněmovna zhostí toho úkolu doplnit chybějící ustanovení, které Ústavní soud vyňal z zákona o volbách do poslanecké sněmovny a zda půjde nad rámec o něch ustanovení paragrafu 48, 49 odstavec 1 písmeno BD, odstavec 3 písmeno BD a odstavec 4 paragrafu 50 odstavec 1 3 až paragrafu 51 zákona 247/95 sbírky o volbách do parlamentu České republiky a o změně a doplnění některých dalších zákonů ve znění pozdějších předpisů, ve znění zrušujících uplynutím dne vyhlášení tohoto nálezu ve Sbírce zákonů. Chtěl bych tady podotknout, a to tady nezaznělo, že ve zbývajících částích návrhů se návrh zamítá. To znamená, ostatní věci, které byly předmětem toho nápadu Ústavního soudu, Ústavní soud zamítl. Čili týká se to těchto paragrafů 48 až 51. Možná v detailu je někdy skryt ďábel řešení a já ho spatřuju v samotném závěru, který byl formulován soudcem Fialou pod římskou sedmičkou, kde se uvádí. Netvrdíme, že současná podoba volebního systému poměrného zastoupení, která i po nálezu se spisovou značkou PLUS 42/200 zachovává některé prvky tzv. Velké volební reformy z roku 2000, je podobou ideální, nejspravedlivější, jedinou možnou a tedy nezměnitelnou. Máme jen za to, že ve svém celkovém působení se nespronevěřuje pokynům článku 18 odstavec 1 ústavy, podle nějž by se volby do poslanecké sněmovny konají, majíc na základě rovného volebního práva podle zásad poměrného zastoupení. Jistě lze mít za to, že těmto zásadám bude lépe odpovídat volební model jiný. Takový výběr ale dle našeho názoru již není věcí rozhodování Ústavního soudu a je momentální plenární většiny, ale záležitostí politické úvahy demokratického zákonodárce, tedy myšleno zřejmě poslaneckou sněmovnou a samozřejmě senátem jako celkem parlamentu České republiky. Tolik jsem tady chtěl připomenout. Často se tady skloňuje otázka, jestli jeden volební obvod či několik volebních obvodů nebo zachování stávajících 14 volebních obvodů. I sám jsem si tuto otázku kladl. Dlouho tady bylo 8 volebních obvodů. Od reformy z roku 2000 tedy zde se ustál model 14 volebních obvodů a myslím si, že ta korespondence těchto volebních obvodů se samosprávnými kraji má co do sebe a má své určité opodstatnění. Chtěl bych říci, že model jednoho volebního obvodu, tak jak ho například známe ze Slovenska, ale jak ho znala například i prvá Československá republika, se nikdy plně neosvědčil. Má své
určité klady, bez zesporu, ale má také velké nevýhody, protože menší části republiky s menší částí koncentrací obyvatelstva jsou vždycky přehlasovávány těmi většími celky, z větší částí koncentrací obyvatelstva. První je Československá republika se to snažila vyrovnávat různými skutečnými národnostními menšinami, doplňováním poslanců, ale ne vždy se to dařilo. A přestože to ovolení období tehdy bylo sedmileté, tak ani jednou nedošlo svému plnému konci a vždycky se konaly předčasné volby, protože byla plná rozporů a právě vnitřní řevnivosti, které nedokázaly zabezpečit onu stabilitu, po které se často teď tak volá a již se argumentuje, pokud bude Česká republika jedním volebním obvodem. Já neříkám, že se o tom nemůže diskutovat a vést seriózní diskuze, ale myslím si, že by nejrozumější bylo zůstat u návrhu, který pracuje se 14 stávajícími modely a hledat vhodné řešení přepočtu mandátů. Z tohoto pohledu se mi jeví jako poměrně vstřícný návrh, který by mohl být načten jako pozměňovací návrh k tomu návrhu 649, o kterém jsme se víceméně shodli, nebo cítím tu shodu, že bude nosičem té legislativní změny tak, abychom co nejrychleji vyšli z této krize volební, která ohrožuje i zdárný průběh voleb na podzim tohoto roku a které je z dílny ministerstva vnitra. Tady si myslím, i když se pracuje variantně s dvěmi variantami, s jedním a s druhým volebním obvodem, takže je pro nás určitým způsobem schůdná ta varianta číslo jedna, která pracuje se zachováním 14 volebních obvodů a která potom přináší nový koeficient na přepočet rozdělení mandátů. Ano, za určitých okolností se nevěneme druhému skrutiniu, ale bude více zohledněna rovnost jednotlivých hlasů a přepočtu mezi dané volební kraje a bude alespoň částečně setřen ten velký rozdíl, který je potřeba k získání hlasů na jeden mandát v malých volebních krajích oproti krajům, které jsou nad jejich danou velikostí. To znamená, mám třeba na mysli Středočeský kraj a vedle toho Karlovarský kraj, Severomoravský kraj, Zlínský kraj, čili v tomto smyslu. Takže já se za Komunistickou stranu Čech a Moravy přikláním k tomu, aby jsme pracovali s tou variantou 14 volebních krajů, aby jsme pracovali i s tím, že bude rozlišeno to kvorum a to ponechávám na diskuzi přidělování určitých klauzulí pro vstup koalic, je v celku vnímám shoda na tom, že by ty hranice měly být dvě, ať už 7 nebo 9%, nebo 8%, nebo 10%. Pro nás je schudná i varianta, která bude pracovat s tou horní hranicí, která bude na 11%, ale myslím si, že to by měl být půdorys, na kterém se shodneme a myslím, že i ta volební formule, která je precizována v tom návrhu ministerstva vnitra, Harrová kvóta, že je schůdná a že stojí za úvahu se o ní vážně bavit potom na půdě ústavně právního výboru a zvážit její zapracování do nové podoby volebního zákonu. Tolik moje stanovisko za Komunistickou stranu Čech a Moravy. Tak, nyní požádám vystoupení pana poslance Jana Jakoba a připraví se paní poslankyně Monika Jarošová. Prosím. Děkuju, pane předsedající, vážené dámy, vážení pánové. Já jsem slíbil mému předsedovi klubu, že budu stručný, když je evidentní, že o tomhle tématu jde se bavit hodiny, tak se o to pokusím. Nález ústavního soudu má v zásadě dvě roviny. První z nich je uzavírací klauzule, což je jednodušeji představitelné.
kdy zrušil to vstupní kvórum, které se načítalo 5, 10, 15, 20. Teď je na nás, jakým způsobem tyto kvóra stanovíme. My jako TOP 09 si myslíme, že má být nějaké navyšování kvóra pro koalice, nicméně v nějaké rozumné míře. Domníváme se, že tak, jak to bylo nastaveno před rokem 2000, tak je adekvátní, tedy 5, 7, 9, 11, ale jsme samozřejmě otevřeni diskuzi. Ta druhá rovina je tedy to konstatování, že kombinace 14 různě velkých krajů se systémem přepočtu, v tom případě tedy DONTu, tak neodpovídalo proporčnímu systému. Jsou z toho dvě cesty ven, které jsou tady diskutované, a to buď změnit kraje nebo změnit systém propočtu. Obě dvě cesty jsou samozřejmě legitimní a mohou naplňovat principy poměrného systému. Ať už je to tedy varianta jednoho obvodu, tak ale i 14 obvodů, pokud se ten přepočet správně nastaví, což i v tomto návrhu je do zbytku splněno, protože se první přepočítává na úrovni celé republiky a pak v rámci zisku jednotlivých volebních uskupení na jednotlivé kraje. Takže při obou dvou možnostech je možné dosáhnout ryze proporčního rozdělení hlasů mandátu podle počtu odevzdaných hlasů pro volební subjekty. My jako TOP 09 preferujeme variantu 14 obvodů, protože ta vazba na regiony je tady historicky dána a troufnu si říct, že se již dá mluvit o jisté ústavní zvyklosti. Jako třetí okruh bych si dovolil přidat i v kontextu toho nálezu Ústavního soudu rovnost a přístup k možnosti volby. Není tajemstvím, že dlouhodobě prosazujeme korespondenční volbu, a teď zdůrazňuji pro krajany žijící v zahraničí, a určitě to záležitost, která by se nám líbila ve volebním zákonu zohlednit, byť vnímáme, že asi zvlášť tady ve sněmovně k tomu velká vůle není, nicméně by to narovnalo další nespravedlnost a zvlášť v dnešní době lidé v zahraničí mají tu možnost vůbec volit omezenou. Dovolte mi ještě ve stručnosti dvě osobní poznámky k tomu, jak tady diskuze probíhá. Já tady vnímám od kolegu Zanu boj, který je naprosto legitimní za variantu jednoho obvodu, ano, je to jedna z variant. Nicméně fakticky, jak slyším tady ta stanoviska všech ostatních, tak vůle je, aby bylo zachováno 14 obvodů. Prosím, pokročme v tom jednání dál. Každý bude muset v tom názoru udělat nějaký ústupek a já pevně věřím, že kompromis, konsenzus najdeme. Druhá poznámka je k panu místopředsedovi Filipovi. Já se mu prostřednictvím pana předsedajícího omlouvám, že na něj a on na mě tak často reagujeme. Asi je to tím, že máme zcela odlišný přístup, pohled na svět. Já bych se bránil bagatelizaci Senátu v tomhle legislativním procesu. Volební zákony, ať už do sněmovny, tak do Senátu, tak z ústavy musí schválit obě dvě komory parlamentu ve stejném znění. A nelze říkat, že když schvalujeme volební zákon do sněmovny, ať nám do toho ten Senát jako moc nemluví. V té ústavě je to samozřejmě schválně
takhle, aby naopak se ty komory vyrovnávaly, aby jedna z nich si nemohla pro svoje volby to nastavit sama bez ohledu na ústavní vyváženost a ústavní principy. Takže si dovolím vyzvat i v těch dalších jednáních, aby do toho i nadále a možná ještě intenzivněji byli zapojeni kolegové ze Senátu. Děkuju. Tak a jako poslední přihlášku paní poslankyně Monika Jarošová. Prosím, máte slovo. Děkuju za slovo. Vážené kolegyně, vážení kolegové, právě projednáváme v prvním čtení změnu zákona o volbách do parlamentu České republiky. Nikomu z občanů jistě neuniklo, že Ústavní soud České republiky zásadním způsobem zasáhl do průběhu právě probíhající volební kampaně, když 8 měsíců před volbami změnil od podlahy zavedená pravidla, i přesto, že návrh na přezkum volebního zákona ležel na Ústavním soudu přes 3 roky. Tím se podstatným způsobem změní přepočet hlasů, což oslabuje vítěze voleb, ruší se ustanovení o volebních koalicích a těch změn je tady mnohem více. Pokud někdo nad tím jásá, pak tvrdím, že to povede jen ještě k větší roztříštěnosti sil zastoupených v poslanecké sněmovně a ještě k většímu znechucení našich občanů z politiky. Pokud je již dnes takový problém najít shodu nad potřebnými zákony, a to si přiznejme, že je to tak, tolik obstrukcí a mimořádných schůzích tato sněmovna nepamatuje, to nikdy nebylo, jak je tomu nyní při zastoupení 9 subjektů, tak při navýšení počtu stran o další, a k tomu reálně může dojít, problém ještě vzroste. Vnímám to tak, že mimořádná schůze střídá další několika hodinové mimořádné schůze, delší o to, jestli se zrovna vysílá živě. A zákony, které mají pomoct našim občanům, se kolikrát odsouvají do pozadí. Jen si vemte, kolik zde máme neprojednaných zákonů. Nyní ale je třeba vzít rozhodnutí Ústavního soudu jako fakt a přeji si, abychom zde společně našli to nejlepší možné řešení, které bude kompromisní, které bude v souladu s Ústavním soudem. V opačném případě by byl vážně ohrožen termín podzimních voleb a byla by ohrožena stabilita politické scény a to určitě nikdo z nás nechce. Děkuji. Tak, nyní se rozhlédnu, zdali někdo má zájem ještě vystoupit v obecné rozpravě, nikoho nevidím, takže obecnou rozpravu končím. Táži se, zdali je zájem o závěrečná slova, takže navrhovatel a zpravodaj. Navrhovatel, ano, prosím, a zpravodaj taky, tak prosím. Děkuji, pane místopředsedo. Já vám děkuji všem za podnětnou rozpravu. Myslím si, že to patří k tomu, je to skutečně klíčová norma pro příští volby, které nás čekají a určitě je třeba, aby zde ty argumenty, které jsou zcela legitimní, i pohledy na to, nejenom co souvisí s nálezem Ústavního soudu, ale co je předmětem případných dalších úvah ohledně volebních obvodů, aby tady zaznělo. Jsme na půdě parlamentu, takže je to tak správně. Chtěl bych poprosit i pro ty další debaty, abychom se možná už nevraceli k tomu meritu nálezu Ústavního soudu. Prostě zazněl tady opakovaně, že to respektujeme, tak to respektujeme. I to, že to bylo vyneseno v nějakém kontextu a v nějaké době. Mimochodem, on by tady mohl platit ten argument, že i my máme tak trochu máslo na hlavě, protože kdybychom se zabývali tímto sněmovním tiskem už v tom roce 2019, tak jsme mohli mít všechno vyřešené a v tuto chvíli bychom vůbec nemuseli dopady nálezu Ústavního soudu tady řešit. Pokud tady zaznělo, že neproběhne odborná debata, diskuze, tak to si myslím, že také není úplně pravda, protože probíhalo několik seminářů a kulatých stolů, které se účastnili skutečně přední odborníci na ústavní právo a politologové, nakonec tajemníky obou dvou ústavních komisí, jak pan docent Winter, tak pan profesor Kysela v Senátu, patří právě k ústavním právníkům, kteří se specializují právě i na volební systémy, takže myslím, že toto skutečně nepomíjíme. A tolik tedy asi za mě, co bych určitě nedoporučil, když tady ctěný kolega Patrik Nacher hovořil o tom, že bychom měli z gruntu ten zákon přepracovat. Samozřejmě je to legitimní názor, máme na to právo, ale pokud to nemá celé zhavarovat a máme dojít k nějakému výsledku, který bude, tak jak tady opakovaně zaznělo, vždy
politickou dohodou. To skutečně k té dohodě nedojdeme se vším respektem na půdě ústavního právního výboru ani stále komise pro ústavu, ale musí tady vzniknout politická dohoda. Výbory a komise musí potom pohlídat to legislativní řešení tak, aby bylo bezchybné, ale věřím, že k té politické dohodě tady dojde v řádu dnů, tak, abychom ten proces učinili co nejrychlejší. Děkuji za podporu, že posuneme nyní tento tisk na půdu stále komise pro ústavu a ústavní právního výboru a zároveň připomínám mnou navržené zkrácení lhůty na projednání na 20 dnů. Děkuji. Tak, nyní tedy, protože zpravodaj nemá zájem o závěrečné slovo, takže nyní budeme hlasovat, nyní se budeme zabývat návrhem na přikázání výborům k projednání, takže já svolám gongem poslance. Ťuká někdo tak nesměle? A nebo to slyším špatně? Jo, jo. Tak směle, no. Tak. Takže já to odhlásím. Přihlašte se znovu svými hlasovacími kartami. Tak. A nyní se tedy budeme zabývat návrhem na přikázání výborům k projednání. Nejprve rozhodneme o přikázání garančnímu výboru. Organizační výbor navrhl přikázat předložený návrh k projednání ústavně právnímu výboru jako garančnímu. Navrhuje někdo přikázání jinému výboru jako garančnímu? No, teď je garanční. Já zahajuji hlasování, kdo je pro? Kdo je proti? Hlasování číslo 3, přihlášeno 90 poslanců, pro 88, proti žádný. Konstatuji, že tento návrh byl přikázán k projednání ústavně právnímu výboru jako garančnímu výboru. Organizační výbor nenavrhl přikázat tento návrh dalšímu výboru. Má někdo návrh na přikázání dalšímu výboru k projednání? Tak, a i paní poslankyně Válková a paní poslankyně Mračková. Tak, prosím. Dovolte mě právě i z pohledu toho, co tady opakovaně zaznělo, abychom intenzivněji jednali a tu dohodu připravovali právě v zájmu splnění toho šibeničního termínu do konce května se Senátem. A já si myslím, že je na místě, abychom jako stálá komise pro ústavu tuto možnost měli a rozhodně můžu slíbit za všechny její členy, že budeme velice, velice rychlí a promptní. Nemáme zájem to zdržovat, naopak to máme zájem urychlovat. Takže navrhuji ještě přikázání do stálé komise pro ústavu, protože pokud obě dvě tyto tělesa, samozřejmě garanční výbor plus stálá komise, budou zajedno, tak si myslím, že ten úspěch v Senátu není zaručený, ale je vysoce pravděpodobný. Další paní poslankyně Mračková, prosím. Děkuji za slovo. Já bych požádala o přikázání do výboru pro veřejnou správu a regionální rozvoj. Děkuji. Veřejná správa. A ano, předseda klubu ODS Zbyněk Stanjura. No tak, jestli to chceme torpédovat a zdržovat, tak si ještě dejme zdravotní, sociální, rozpočtový, hospodářský a to. Politická jednání, mají se vést politická jednání, žádní experti na ústavu tu dohodu neudělají, fakt ne. Nechme to UPV, nic jiného, protože máme fakt málo času. Čím víc jednání, čím víc usnesení jiných institucí, tím to bude komplikovanější a horší. To je normálně obstrukce, nic jiného, my budeme hlasovat proti. Tak. Má někdo ještě nějaký návrh na přikázání dalším výborům k projednání? Žádný nevidím, takže přistoupíme k hlasování. Jako první návrh je paní poslankyně Válková, aby se tímto tiskem zabývala stálá komise pro ústavu. Já zahajuji hlasování, kdo je pro? Kdo je proti?
Hlasování číslo 4, přihlášeno 90 poslanců, pro 22, proti 19, návrh byl zamítnut. Druhým návrhem je návrh paní poslankyně Mračkové, aby se tímto návrhem zabýval výbor pro veřejnou správu a regionální rozvoj. Zahajuji hlasování, kdo je pro? Kdo je proti? Hlasování číslo 5, přihlášeno 91 poslanců, pro 11, proti 23, návrh byl zamítnut. A pak tu máme ještě poslední hlasování. Zpravodaj navrhl, abychom zkrátili dobu projednávání na 20 dnů. Takže já zahajuji hlasování, kdo je pro? Kdo je proti? Hlasování číslo 6, přihlášeno 91 poslanců, pro 86, proti žádný, návrh byl přijat. Já končím první čtení toho návrhu, přeji dobrou chuť a schůze bude pokračovat ve 14.30. Tak program této schůze jsme vyčerpali a ve 14.30 bude pokračovat 87. schůze Poslanecké sněmovny interpelacemi.